Som o vás počul veľa krásnych vecí, takže som sám zvedavý, ja som vás teda ešte nepočul. Ale vlastne my sa poznáme s Kišory, vlastne dokonca máme spoločného duchovného učiteľa. Tak ja sa veľmi teším, že také niečo vôbec vzniklo, hej, lebo vlastne väčšina, vlastne ten štandardný život dodaných je buď chrám, alebo chrámové, okolo chrámu sa to točí. A tu v Československu neviem, či niečo také vôbec existuje okrem vás. Že ste sa tak pustili takou veľmi krásnou kršná cestou, ale vlastne na základe svojich individuálnych vlastností a vlastne jedinečností, ktorá sa u vás skrýva. Takže nech sa páči, ako môžete začať, no. Ďakujem. Hare Krishna. Jsme moc rádi a je nám ctí, že jsme byli pozváni sem. Byla to dlouhá cesta, ale krásná. A zahrajeme vám, budeme dneska hrát v takových 3 částech, vlastně před přednáškou, po přednášce a pak po prasádám. A my vlastně jezdíme po České republice po různých jogových studiích, i po open air festivalech a tak dále a hrajeme vlastně mantra yoga hudbu. Takže předáváme lidem tady ten způsob meditace a osvobození mysli a seberealizace skrze mantra jogu. Protože mantra, to asi určitě znáte, už to slovo, který je složený ze 2 slov, a to manach a trájate, což je vlastně osvobodit mysl. Takže je to zvuk, který osvobozuje mysl a my dneska začneme mantrou Šrí Išopanishady, což je prastarý védský text a tady ta mantra vlastně pojednává o celistvosti nebo dokonalosti. Je vlastně o tom, že z nejvyšší osobnosti božství nebo z nejvyššího, který je dokonalý a celiství, vychází nespočetně mnoho dokonalých jednotek, jako jsme my. Všechny živé bytosti, tahle příroda, vesmír, jsou to udržitelné celiství, dokonalé jednotky, které fungují sami o sobě a vlastně jenom materiální pokrytí nebo nevědomost nás dělí od toho realizovat tu naši dokonalost. Nejde mě slyšet? Takže jdeme na to. Om Purnamada Purnamidam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adaya Purnameva Vashishyate Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adaya Purnameva Vashishyate Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnam Udachyate
Purnasya Purna Adaya Purnameva Vashishyate Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnat Udachyate Purnasya Purna Adaya Purnameva Vashishyate Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purna Adaya Purnameva Vashishyate Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purna Adaya Purnameva Vashishyate Om Purna Om Purna Om Purna Om Purna Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Děkujeme. Znal někdo vás tady tu mantru? Četl někdo Išupanishadu? To samozřejmě. Doporučuju. Je to malá, tenká knížečka a hrozně nabitá. Jako mám ji fakt moc ráda. To by sme už mohli aj skončiť tým pádom, počúvaj. Tam bolo povedané všetko. No dobré, okay. Krásne to bolo. No. Tak druhou píseň, kterou zahrajeme, je Vande Krishna Nanda Kumara. Je to vlastně píseň o Krišnovi,
V té písni se objevuje spoustu Krišnových jmen. Vlastně Krišna znamená nejpřitažlivější, pak je tam Nanda Kumar, což je syn Nandy Maharáže, byl vlastně tatínek Krišny, když se zjevil v tomto světě. A pak je tam Samadana Gopal. Gopal je vlastně takový pasáček kráv. Mohana Rupa má nádhernou podobu, která okouzlí každou živou bytost. Takže... Nanda Kumara. Kumara, Madana Gopala, Madana Gopala, Mohana Rupa. Jaya Jaya Deva Hari, Jaya Jaya Deva Hari, Jaya Jaya Deva Hari, Jaya Jaya Deva Hari.
Jaya Jaya Deva Hari. Jaya Jaya Deva Hari. Jaya Jaya Deva Hari. Vande Krishna Nanda Kumara. Děkujeme. Jako třetí mantru nebo píseň, předtím než necháme mluvit řečníka. Ano, přesně tak, protože sitár vlastně, proto třeba sitáristi používají víc sitárů, protože on se vlastně naladí v určitý tónině a, jasné. a ta se musí jakoby dodržovat, No. ale v rámci toho je samozřejmě OK, strašně- Dčko, keď sa nemýlim, tak vyjadruje sympatičnosť a nežnosť. Super. Děčko naše oblíbené. Jako třetí mantru si zaspíváme Shanti mantru. Vlastně ve Vedách je těch Shanti manter více. Tady ta je taková naše oblíbená, taky zhudebnila ji taky Tina Turner, která nedávno zemřela. A my jsme se inspirovali tím provedením. A vlastně Shanti mantra je mírová mantra, je to taková modlitba nebo přání všem živým bytostem. To vlastně Sarvesham Svastir Bhavatu. Svastir je vlastně taková zdraví, blahobyt. Pak je tam Sarvesham Shantir Bhavatu, což je ten mír, vnitřní mír i celkový mír. Purnam Bhavatu je úplnost právě, celistvost a Mangalam je taková jakoby příznivost. Je to vlastně, když ji zpíváme, tak vysíláme takovou energii přání pro všechny živé bytosti, aby se měli dobře. Sarvesham Swastir Bhavatu. Sarvesham Swastir Bhavatu. Sarvesham Shantir Bhavatu. Sarvesham Shantir Bhavatu. Sarvesham Purnam Bhavatu. Sarvesham Purnam Bhavatu. Sarvesham Mangalam Bhavatu. Sarvesham Mangalam Bhavatu. Om Shanti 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 Shanti
Ďakujeme. Tak děkujeme moc. A teď. Roman Havalanda. Jo, pardon, jsme nechceli. Wow, krásne to bolo, tak nádherné. Ako, toto je jedna z možností, ako sa dá prevádzkovať v hmotnom svete sadhána, čiže duchovná prax. Čiže vlastne spievanie svätého mena, spievanie priaznivých mantier a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne v takom nádhernom ešte prevedení, čiže wow.